děkujem na svou čest a svědomě, vernost Československé socialistické republiky a věci socialismu. Své povinnosti budem konat podle vůle ludu a v záujme ludu. Budem dbať o blaho Československé socialistické republiky a zachovávat ústavu a ostatné zákony socialistického štátu. Generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa a prezident Československé socialistické republiky Gustáv Husák se 10. ledna dožívá 70 let. Narodil se roku 1913 v Důbravce v robotnické rodině. Pod vlivem sociálních poměrů, prostředí, ve kterém vyrůstal, a studia marxisticko-leninské literatury se utvářela jeho politická orientace. Patří ke generaci, která vyrůstala v bojích za politická a sociální práva dělnické třídy, za porážku buržoazie a za výstavbu socialismu. Mal 16 rokov, keď se stal členom Komunistického svazu mládeže a začal aktivně pracovat v revolučnom mládežnickom hnutí. V roku 1933, po príchode na právnickou fakultu, vstoupil do Komunistické strany Československa. V letech akutního ohrožení Československa fašismem se zúčastnil boje za obranu republiky v řadách Komunistické strany Československa. Stal se na Slovensku tajemníkem Společnosti pro hospodářské a kulturní sblížení se Sovětským svazem, byl spoluzakladatelem Antifašistického svazu slovenské mládeže. Po zákazu Komunistické strany a rozbití Československa pracoval soudruh Husák v ilegálních organizacích Komunistické strany na Slovensku. Podílel se na politicko-organizátorské práci, vydávání a kolportování stranického tisku, organizování ilegálních skupin inteligence a mládeže. Mal 31 rokov, keď spolu s dalšími členmi 5. ilegálneho ústredného výboru Komunistické strany Slovenska, súdruhmi Šmitkem a Novomeským, bol vo vedení Slovenského národného povstania, ktorého cieľom bolo zvrhnúť nenávidený klerofašistický režim na Slovensku a obnoviť Československú republiku ako jednotný ľudový demokratický štát, založený na rovnoprávnom vzťahu Čechov a Slovákov. Slovenské národní povstání a květnové povstání českého lidu se staly mezníky v naplňování linie moskevského vedení KSČ v čele s Klementem Gottwaldem za rozvinutí protifašistického národně osvobozeného zápasu v národní a demokratickou revoluci. Po oslobodění Československa sovětskou armádou se Gustáv Husák stal členem ústavodárného zhromaždění a předsedom zboru povereníků. Byl významnou osobností v ostrém politickém zápase revolučních sil vedených komunistickou stranou s reakcí. V dramatických měsících od ledna 1947 do února 1948 prosazoval a probojovával se skvělým smyslem pro taktiku politického zápasu linii strany na Slovensku. Popri Klementovi Gottwaldovi, Antonínovi Zápotockom a dalších představitelů strany sa zaslúžil o februárové víťazstvo pracujúceho ľudu. Naďalej pracoval vo vysokých stranických funkciách a bol predsedom zboru povereníkov. Na 9. zjazde KSČ v roku 1949 ho zvolili za člena ústredného výboru Komunistickej strany Československa. Po letech odmlčení, kdy byl nespravedlivě obviněn a vězněn, je v roce 1963 plně rehabilitován. Jako člen strany vystupuje proti nedostatkům a deformacím, které ve straně a společnosti koncem 60. let vyvrcholily hlubokou krizi. Pevné zázemí pro československých komunistů vytvorila internacionální pomoc bratských socialistických krajín v augustě 1968.
Marxisticko-leninské síly v straně a společnosti mohly plně rozvinout vlastní politický zápas proti kontrarevolučným protisocialistickým silám a prekonať politickými prostriedkami kontrarevolučnú hrozbu. Súdruha Gustáva Husáka zvolili do najvyššieho stranického orgánu a potom za prvého tajemníka UVKSČ. Strana obnovila svoji jednotu a vedoucí roli ve společnosti a soustředila všechny síly k překonání důsledků celkového rozvratu země. V tomto složitém procesu vyžadujícím nesmírné úsilí formovaly se nové stranické, státní i společenské orgány. Čtrnáctý sjezd Komunistické strany Československa potvrdil správnost této linie a vypracoval program dalšího rozvoje. Soudruh Husák byl zvolen generálním tajemníkem UVKSČ a v roce 1975 prezidentem Československé socialistické republiky. Pri uskutočňovaní línie zjazdu strany v hospodárskej, politickej, sociálnej a kultúrnej oblasti sa dosiahli významné úspechy v dynamickom rozvoji celej našej spoločnosti. Upevňovala sa jednota a akcieschopnosť strany a úspešne sa plnili úlohy národohospodárskych plánov, čo umožnilo zabezpečiť ďalší významný rozvoj materiálno-technickej základne našej socialistickej spoločnosti, upevniť sociálne a životné istoty ľudu. Posilnilo sa postavenie nášho štátu vo svete, jeho nezávislosť a bezpečnosť. Prehlbila sa socialistická demokracia a účasť ľudu na riešení všetkých otázok života spoločnosti. V každodennej obetavej práci ukázali pracujúci oddanosť veci socializmu, politike KSČ a socialistického štátu. Pod vedením Komunistickej strany Československa za aktívnej účasti všetkých zložiek Národného frontu sa v tomto období dosiahli výsledky, na ktoré československý ľud môže hľadieť s oprávnenou hrdosťou. Častá setkání soudruha Husáka a dalších představitelů strany a státu s pracujícími jsou potvrzením gottwaldovského hesla čelem k masám. Jejich neformálnost a otevřenost ukazuje, že lidé přijali program strany za svůj a jeho uskutečnění věnují své nejlepší síly. Lidé v celé naší vlasti si upřímně váží soudruha Husáka, protože důsledně dbá zájmů pracujících. Lidé mu rozumějí a věří. Cítí jeho opravdový vztah a zájem o jejich denní problémy a starosti. Velikou pozornost věnuje komunistická strana spätosti s masami pracujících, tomu, ako pôsobia komunisti na svojich pracoviskách, spoločenských organizáciách, v štátnych orgánoch. Strana kladie na svojich členov vysoké nároky. Na 16. sjezdu Komunistické strany Československa Gustáv Husák zdůraznil, my komunisté se nechceme ani nesmíme odlišovat od ostatních pracujících ničím jiným, než vyšší odpovědností, uvědomělostí, pracovitostí a obětavostí. Do revolučního předvoje dělnické třídy jsme vstupovali s vědomím, že smyslem našeho života je služba lidu. Dnes patří Československo ke státům, jež svými úspěchy v politické, hospodářské, sociální a kulturní oblasti jsou známy v celém světě. Československo je pevnou součástí světového socialistického společenství, hájící spolu s dalšími státy Varšavské smlouvy vymoženosti socialismu a míru.
historickou zásluhou vedení komunistické strany Československa na čele so súdruhom Husákom, že sa naša strana po prekonaní spoločenskej krízy znova stala pevnou revolučnou silou. Zaujíma opäť významné miesto v medzinárodnom komunistickom hnutí. K ďalšiemu prehlbeniu všestranných vzťahov so Sovietským zväzom prispieva zmluva o priateľstve, spolupráci a vzájomnej pomoci z mája 1970. Jej dôsledné a tvorivé uvádzanie do života upevňuje priateľské vzťahy medzi československým a sovietským ľudom, prehlbuje súdružskú spoluprácu na prospech národov oboch krajín. Spojenectví a těsná spolupráce se Sovětským svazem je pro nás nejen revolučním odkazem, ale živou současností, je jistotou, o níž opíráme všechny své plány a perspektivy dalšího vývoje. Výsledky pravidelných setkání představitelů socialistických států jsou výrazem stále se prohlubující jednoty bratrských, marxisticko-leninských stran našich zemí. Celým svým životem a činností spätou s bojem pracujících za socialismus si Gustáv Husák získal velkou autoritu jako marxista-leninovec a důsledný internacionalista. Všetky svoje vědomosti a schopnosti venuje tvorbe a uskutočňování politiky našej strany, upevňovaní jednoty socialistického společenstva, boju za mír. V zájmu posilování široké protiimperialistické fronty budeme rozvíjet spolupráci se všemi pokrokovými a demokratickými silami Asie, Afriky a Latinské Ameriky, řekl soudruh Husák na 16. sjezdu KSČ. Internacionální svazky a přátelství budeme upevňovat se všemi zeměmi, které si zvolili cestu socialistického vývoje, s organizacemi a hnutími, jež vedou důsledný zápas proti kolonialismu, neokolonialismu a rasismu, za plné osvobození svých zemí z imperialistické nadvlády. Československý lid bude vždy na straně národů bojujících za svobodu a nezávislost a bude podporovat jejich hospodářský a sociální rozvoj. Naše vztahy s kapitalistickými zeměmi chceme rozvíjet na zásadách mírového soužití států s rozdílným společenským zřízením ve smyslu závěrečného aktu Helsinské konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě. Ve všech oblastech našich dvoustranných i mnohostranných styků s kapitalistickými státy dodržujeme všechna ustanovení závěrečného aktu, který považujeme za nedílný celek. Zároveň vycházíme z toho, že kontinuita politiky uvolňování a rozvoj vztahu mezi státy s rozdílným společenským zřízením předpokládá konstruktivní spolupráci všech států na rovnoprávném základě při vzájemném respektování a nevměšování do vnitřních záležitostí jednotlivých zemí. Gustáv Husák, politik, štátník a významný činitel medzinárodného komunistického hnutia. Svojimi pevnými postojmi a neohrozenosťou v politických zápasoch i osobnými vlastnosťami osvedčil horúce srdce komunistu. Vyzbrojený hlbokými znalosťami marxizmu-leninizmu preukázal teoretický rozhľad i organizačné schopnosti, tvorivý prístup v každej svojej činnosti, usilujúcej sa o pokrokový vývoj spoločnosti. Patří k osobnostem, které stělesňují život, tužby a přání lidu,
dávají podobu a řeč jeho snům, pulzují tepem jeho srdce, jeho činu. Jsme přesvědčeni, že 16. sjezd bude významným mezníkem na cestě dalšího budování rozvinuté socialistické společnosti v Československu. Pracující v ní spatřují program odpovídající jejich životním zájmům. Program, který zajišťuje jistoty, bezpečnost a svrchovanost naší země v rodině socialistického společenství. Nejdůležitějším úkolem, který před lidstvem stojí, je uchránit mír. Vedením komunistické strany kráča československý lid k šťastné budoucnosti, u komunismu a míru. Na čele této strany je významný představitel mezinárodného komunistického a robotnického hnutí, vedoucí politik a štátník soudruh Gustáv Husák, který se dožívá 70 rokov. Národně osvobozeného zápasu v národní a demokratickou revoluci. Po osvobození Československa sovětskou armádou se Gustáv Husák stal členem ústavodárného zhromaždění a předsedom sboru povereníků. Byl významnou osobností v ostrém politickém zápase revolučních sil vedených komunistickou stranou s reakcí. V dramatických měsících od ledna 1947 do února 1948 prosazoval a probojovával se skvělým smyslem pro taktiku politického zápasu linii strany na Slovensku. Popri Klementovi Gottwaldovi, Antonínovi Zápotockom a dalších představitelech strany se zasloužil o februárové vítězstvo pracujícího lidu. Nadělej pracoval vo vysokých stranických funkciách a byl předsedom sboru povereníků. Na 9. zjezdě KSČ v roku 1949 ho zvolili za člena ústředného výboru komunistické strany Československa. Po letech odmlčení, kdy byl nespravedlivě obviněn a vězněn, je v roce 1963 plně rehabilitován. Jako člen strany vystupuje proti nedostatkům a deformacím, které ve straně a společnosti koncem 60. let vyvrcholili hlubokou krizi. Pevné zad Československé socialistické republiky a zachovávat ústavu a ostatné zákony socialistického štátu. Generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa a prezident Československé socialistické republiky Gustáv Husák se 10. ledna dožívá 70 let. Narodil se roku 1913 v Dubravke v robotnické rodině. Pod vlivem sociálních poměrů, prostředí, ve kterém vyrůstal, a studia marxisticko-leninské literatury se utvářela jeho politická orientace. Patří ke generaci, která vyrůstala v bojích za politická a sociální práva dělnické třídy, za porážku buržoazie a za výstavbu socialismu.
Mal 16 rokov, keď sa stal členom komunistického zväzu mládeže a začal aktívne pracovať v revolučnom mládežníckom hnutí. V roku 1933, po príchode na právnickú fakultu, vstúpil do komunistickej strany Československa. V letech akutního ohrození pre československých komunistov vytvorila internacionálna pomoc bratských socialistických krajín v auguste 1968. Marxisticko-leninské sily v strane a spoločnosti mohli plne rozvinúť vlastný politický zápas proti kontrarevolučným protisocialistickým silám a prekonať politickými prostriedkami kontrarevolučnú hrozbu. Súdruha Gustáva Husáka zvolili do najvyššieho stranického orgánu a potom za prvého tajemníka UVKSČ. Strana obnovila svoji jednotu a vedoucí roli ve společnosti a soustředila všechny síly k překonání důsledků celkového rozvratu země. V tomto složitém procesu vyžadujícím nesmírné úsilí formovaly se nové stranické, státní i společenské orgány. Čtrnáctý sjezd komunistické strany Československa potvrdil správnost této linie a vypracoval program dalšího rozvoje. Soudruh Husák byl zvolen generálním tajemníkem UVKSČ a v roce 1975 prezidentem Československé socialistické republiky. Pri uskutočňovaní línie zjazdu strany v hospodárskej, politickej, sociálnej a kultúrnej. Čest a svědomě, vernost Československé socialistické republike a věci socialismu. Své povinnosti budem konat podle vůle ludu a v záujme ludu. Budem dbať o blaho. Združení Československa fašismem se zúčastnil boje za obranu republiky v řadách komunistické strany Československa. Stal se na Slovensku tajemníkem společnosti pro hospodářské a kulturní zblížení se Sovětským svazem, byl spoluzakladatelem antifašistického svazu slovenské mládeže. Po zákazu komunistické strany a rozbití Československa pracoval soudruh Husák v ilegálních organizacích komunistické strany na Slovensku. Podílel se na politicko-organizátorské práci, vydávání a kolportování stranického tisku, organizování ilegálních skupin inteligence a mládeže. Mal 31 rokov, keď spolu s ďalšími členmi 5. ilegálneho ústredného výboru komunistickej strany Slovenska, súdruhmi Šmitkem a Novomeským, bol vo vedení Slovenského národného povstania, ktorého cieľom bolo zvrhnúť nenávidený klerofašistický režim na Slovensku a obnoviť Československú republiku ako jednotný ľudový demokratický štát, založený na rovnoprávnom vzťahu Čechov a Slovákov. Slovenské národní povstání a květnové povstání českého lidu se staly mezníky v naplňování linie moskevského vedení KSČ v čele s Klementem Gottwaldem za rozvinutí protifašistického